Strana 23, cvičení 4, přečteme si zadání, doplňte požadované údaje. Úloha A. Půl metru je kolik pak centimetrů? Tak já musím vycházet z celého metru. Jeden metr rovná se 100 centimetrů. Takže půl, jedna polovina zesta rovná se, jak jsme to počítali, když jsme dělali zlomky 100 děleno dvěma, rovná se 50, takže půl metru je 50 cm. Čtvrt metru je, takže ne jedna polovina, ale tady jedna čtvrtina ze 100, 100 děleno čtyřmi, Rovná se, tak věmu to počástek, kde se děleno čtyřma rovná se dvě a ještě mě tam e, dvě zbudou, dvacet děleno čtyřma rovná se pět, 25, 25 Dvacet pět centimetrů, tři čtvrtě metru, takže tři čtvrtě, tři čtvrtiny ze sta. Takže to je třikrát 1, čtvrtina, to vím, že tady jsem vypočítal 25, takže 3 x 25, 2x50 50, 50, rovná se 75 cm, metr má, no, tak to jsme použili na začátku, 100 cm. No a co vy na to vyzkoušet tady půl kilometru, je kolik metrů? Tak zkuste to, z čeho vycházíte. Že jeden kilometr rovná se kolik? Mhm, tisíc metrů. No a máme půl, tak já to napíšu tady, jedna polovina z tisíce, no a to je podobné. Tisíc děleno dvěma rovná se 500. Mhm, Takže půl kilometru je 500 metrů, čtvrt kilometru je jedna čtvrtina z jednoho tisíce a už říkáte, ono je to něco podobného jako tady, akorát tady to bylo zesta. 100, tady je to desetkrát víc, 250. Jedna čtvrt kilometru je 250 metrů. Většinou se díváme ještě na řešení, tak, tak máme to správně. Tak tady jsme dokonce použili při převodech, No, oni to nebyly úplné převody, ono to bylo vyjádření části z celku, takže to spíš mělo něco společného se zlomky a jednotkami délky.